Čau pusinky, v téhle miniškole vám nadělím trochu koordinace a triol. Kdo to zvládne a bude šikovnej a hodnej, může si za odměnu rozbalit o čokoládičku navíc z adventního kalendáře. Ukážu vám dva riffy. Základ je hrát pravou rukou trioly a levou zbytek. A teď si dáme druhý díleček i s bonusem. Nic se nemá přehánět. Jestli už jste dneska utlučený, tak se běžte hodit na kanape. Puste si pohádku a příště zase čau. Za kapelu DTapTap se s váma loučí Petr Burda a odebírejte tenhle kanál.